Ahoj, já jsem Radim z Hobinářadí a vítejte u dnešního videa, které bude o zahradním postřikovači. Těch může být celá řada, od malých, ručních, přes střední až po ty veliké zádové. Tento je navíc akumulátorový a přesně o něm bude dneska řeč. Tento postřikovač s objemem nádrže 16 litrů lze využít při prevenci chorob rostlin a odstraňování škůdců. Je to vynikající zařízení pro ochranné a ošetřovatelské práce na vaší zahradě. Může být také použit k postřiku herbicidů a dekontaminaci. 12-voltová baterie s výdrží krásných 12 amperhodin, kterou je vybavený, umožňuje dlouhou pracovní dobu. Stav baterie zobrazuje voltmetr na zadní části nádrže. Z boku nádrže je umístěn konektor pro připojení nabíječky, regulátor tlaku a hlavní vypínač. Samozřejmostí jsou nastavitelné popruhy, které můžete přizpůsobit na jakoukoliv postavu pro pohodlnou obsluhu. Tento zádový postřikovač má díky baterii o něco vyšší hmotnost, proto jistě oceníte sice plastové, ale velice pohodlné polstrování. Dobíjení je zajištěno přiloženou nabíječkou a trvá zhruba 1 hodinu. Pracovní doba přístroje je 6 až 7 hodin. Postřikovač je vybaven 2 filtry. Jeden z větší infuzí, který chrání nádrž před zbytečným znečištěním. Druhý menší filtr je nainstalován uprostřed nádrže, takže z něj neutíkají žádné nečistoty. Spoušť je opatřena aretační závlačkou, kterou jistě oceníte při delší době provozu. Po vysunutí teleskopické tyče se dostanete na celkovou délku 1 metr. Součástí balení je také velké množství trysek, které zaručují všestranné použití přístroje. V balení kromě samotného postřikovače nalezneme taky teleskopickou tyč, 3 přídavné trysky a 12-voltovou nabíječku. Navíc je za velmi přijatelnou cenu. Přesvědčte se sami. Podívejte se na stránky hobinářadí.cz.